Ahojte, a dneska po dlouhé době to Kavoko a dneska to bude první část vlastně ta oddělala. A teď to bude doufám, že vychází jako co nejčastěji, protože já jsem neměla nějak teďka moc času, takže doufám, že to jako fakt už budu mít zase větší čas. Jo, můžete mě sledovat na TikToku a na YouTube, na YouTube se jmenuji Roblox hráč oficiál a nemám tam žádnou profilovku. A vlastně na TikToku Roblox, to držítko Barca. A my můžeme jít rovnou na příběh. Asi nejdřív dám spát. Ježiš. Tak. Asi tak a jako na TikTok se budu snažit asi dát to nejčastěji. Asi tak. A to už je ráno. No, tak já jdu dělat snídaně a pak budu spít zase děti. Ježiš, nechtěla do dvojky. Jedničky. No tak. Tak to... To asi tak. Jakože já jdu tady mlíko, jo, takže už mám se připraveno, tak já už můžu asi budit děti. Tak. Amálko, vstávej, dobrý ráno, a mi to už je ráno. Ano, to už je ráno. Krištofe, vstávej, to už je ráno, ano. A já jdu ještě zbudit holky. Vstávej, to už je ráno. Cože, už je ráno? Jo. Tak já se asi převlíknu, jestli jsem toto. Ještě to pak odnesu. A teď třeba toto. Dneska tak jo. Já vám to nést do pračky a budu asi muset prát. Dneska už prát. Jo, aha, a tady. Budu už muset jako prát. Asi tak. Takže můžeme jít na snídani. Jo, tak. Tak, jako já budu možná na YouTube, na TikTok a vlastně
tak jenom jdu úplně kouřit, nebo že budu to jak budu čas, dát vlastně více jak jeden díl, se budu snažit. Já sedím tady. Jo, já sedím tady. Ne, já sedím tady. Ještě to odendám. No tak, sedím tady. Já sedím tady a já sedím prostřed. Tak dobrou chuť. Mám to, bo ty cereály jsou dobrý. Mám to tak dobrý. Vajíčko, mám. Ježiš, co jsem chtěla. Co říkám se? Tak. Tak, ještě tady jedno. Asi tak. Jako, ona prostě já vím. Jsem na ní zapomněla. Tak a ona mlíčko. Tak. Tak. Dobrý. Tak já to jdu umýt. Já si dám kávu, tak. Jo. Jo, aha. Jsou pořád je dobrý, takže. Tak, já si vlastně, už můžete jít. Jo, dobrý. Já si asi, já jdu skákat. No, já asi půjdu, já půjdu si s tou mladší asi hrát. Já to taky chci si s tou skákat. Tak. Ježiš, tak, dobrý. Já jdu, já se budu hrát, tak já půjdu za sebou. Je dobrý už. A já se budu taky s váma skákat. No tak a budu čekat, tak a já budu prát už. Tak. Naskládám tu pračky. Tak. Tak, ježiš, aha, tady jsou jenom v té krabici. Tady bude čistý prádlo, tak. Prát, tak. Tak, tohle odnesu. A doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, tak dejte like a uvidíme.